Ahojky všem, vítám vás u dalšího videa a dneska bych vám chtěl ukázat použití masky, použití programu malování co ve Windowsu a využití souboru PNG, které nemá pozadí. Takže máme tady tuto fotku, když já si vložím na časovou osu, to si nechám vyplnit. A viděl bych, co bychom tady zkusili udělat. Takže já mám takovou představu, že si stáhnu nějaké letadlo a to letadlo mě poletí zprava doleva a bude schovaný tady za tím lesem a poletí nám tady přes to nebe a zase se tady schová. Takže tady tohle to máme vložený a nyní si musíme stáhnout nějaké letadlo. Takže najdeme si na Google. Tady si napíšeme nějaký letadlo. Dáme obrázky. A dáme třeba tyhle ty Emiráty. Takže tady obrázek si skopíruju. Otevřu si malování. Takže tady si napíšete malování a ono se nám to tady ukáže. Takže dáme malování, dáme nové. Teď jsme si ten obrázek skopírovali, takže pravé tlačítko kopírovat obrázek a zajdeme si do toho malování a pomocí pravého tlačítka vložit anebo ctrl-levé si vložíme obrázek. Takže tady máme krásné letadlo a teď tento programek má takovou vychytávku a je tady kouzelný výběr, takže si vybereme kouzelný výběr. Tady si stáhnete na velikost toho letadla, takže si stáhneme z vrchu a ze zdola. Tady dáme další. Tím pádem se nám udělá obrys toho letadla. Dáme hotovo. A když ho takhle posuneme, tak vidíme, že ho máme krásně oříznutý. Teď nám zbývá, aby jsme vymazali pozadí. A tady máme bílé plátno. Bílé plátno. Teď my musíme docílit to, aby to plátno nebylo bílé a aby bylo průhledné. Takže to si uděláme tím, že tady máme plátno. Tady máme průhledné plátno, to si zapneme. A tím pádem máme obrázek už průhledný. Nyní si můžeme ještě zmenšit ten výsek. Ještě si to letadlo posuneme. Že ono se to posouvá z obou stran. Když ještě to dáme ze spoda, ještě aby jsme to měli co nejmenší. Tak zhruba takhle nám to stačí. Teď si to letadlo uložíme. Obrázek tady dáme uložit. Najdeme si cestu nějakou, kde máte nastavený a píšeme si letadlo. Letadlo dáme uložit. Vrátíme se zpátky k pináklu, takže máme tady pinakl. Otevřeme si nějaký zásobník, napíšeme si tady letadlo. Nyní si najdeme tu cestu, kam jsme to vložili. Přitáhneme si to do tohohle zásobníku a do vrstvy nad si vložíme letadlo. Pokud bychom chtěli letadlo zmenšit, tak vidíme, že vlastně nám letadlo přikrývá tuto spodní fotku. Pokud bychom ho chtěli zmenšit, tak si najedeme na začátek, máme editor a tady máte velikost, takže tímto začnete zmenšovat. A nebo další způsob, je tady dáte obraz obraze a nyní to letadlo můžete zmenšit na libovolnou velikost a posouvat. Takže my si nastavíme posun, takže se říká, že nám letadlo poletí zprava a poletí někde doleva. Takže najdeme úvodní pozice, takže někde takto.
Zapneme si klíčování pozice, možná i velikost, ale velikost nebudu měnit, takže velikost by tam nemusela být. Najdeme si na poslední snímek a letadlo nám přeletí do této pozice. Takže toto odznačíme, vypneme to a zkusíme, jak to letadlo bude vypadat, jak poletí. Takže vidíme, že se nám pohybuje podle dané přímky, co jsme zastavili, ten vstupní bod a výstupní bod. Takže ideální. A teď, aby jsme udělali to, aby se nám toto letadlo schovalo za tenhle ten les, tak použijeme funkci maska. Tu funkci maska uděláme tak, že si tuto fotku, co máme dole, takže si ji skopírujeme, uděláme si kopii, dáme Ctrl V, nebo dáme, ještě jednou dáme kopírovat vše, vložit vše, a tuto fotku si vložíme do vrstvy nad letadlo. Nyní použijeme masku. Se to snížíme. Takže tady máte masku. Dáme vytvořit masku. Vytvořit tvar. A nyní si vlastně označíme toto nebe. Tady je kouzelná hulka. A tou kouzelnou hulkou si označíte část. Pokud chceme označovat další, tak zmáčkneme na klávesnici klávesu Ctrl. Když zmáčknu klávesu Ctrl, tak se u toho té kouzelné hulky objeví plus. Takže zajedu si sem. A zhruba to je v té fázi, kde máme to letadlo, takže nám to stačí. Takže masku máme hotovou. Tady si potvrdíme. A nyní dáme funkci a vlastnosti masky a dáme krytí. A krytí je nastavený na 0. Takže OK. Takže najdeme na začátek a pustíme si to letadlo. Takže už se nám ukazuje za tím lesem. A tady se schová opět za lesem. Že jsou tam vidět ještě ty čmouhy, takže nám tento stav úplně sedí. Takže když už to máme takhle hotový, tak ještě možná by tam šlo přidat nějaký zvuk letadla. Tak se podíváme, jestli tady nějaký zvuk letadla je, takže dáme tyto zvuky. Tady zkusíme napsat letadlo. A tady máme nějaký letecký kulomet, přilet letadla. Tak zkusíme třeba toto. Takže by to mohlo tak jakoby zhruba být, tak ho zkusíme tento zvuk dát na časovou osu někde, kde nám to letadlo se objeví. A to už je taková maličkost, takže to zkusíme. Ještě nám ten zvuk jede, jako myslím, že zleva doprava, tak ono by šlo prostorově taky změnit. Tady máme. No a tak to už necháme někdy na příště. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte mu like, nebo se staňte odběratelem mého YouTube kanálu, a kdyby mě někdo chtěl finančně třeba podpořit, tak na mých stránkách www.pinaclestudio.tv.cz se v kontaktech dozví více. Všem děkuji a těšte se na další video. Mějte se, Honza.